Zdravím po delší době, když jsem vás obtěžoval nějakýma kopřivama a vším možným. Dneska budu opět vyrábět masný výrobek a budou to párky podle normy z knihy Československé masné výrobky od Václava Šedivého. Knížku určitě už znáte, kdo ji ještě nemáte, doporučuji pro všechny, jak začínají se i pokročilí řezníky uzenáře nebo i prostě jenom amatéry kutili, to je jedno. Najdete tu knihu na www.ossis.cz. Pro slevu zadáte heslo velkými písmeny Ducháček a dostanete peněžitou slevu na tuto knihu nebo i na jakoukoliv jinou, kterou byste si tam vybrali. Tak, abych se vrátil k těm výrobkům. Takže mám tady připravený na párky vepřový a hovězí maso. Koukněte na tu hovězinu. Je to hovězí zadní a už jednou jsem se dostal k okříčku, když jsem tvrdil, že zadní do výrobků masných nepatří. Ano, pořád si takým stojím, protože výsekové zadní do výrobků nepatří. Tohleto je zadní výrobní, podívejte se, je tam tukové krytí, jo, je to prostě je to výrobní maso. Jo. Není to prostě výsekový, který prostě si koupíte na krámu na pivtečky. A to, co jsem viděl v tom videu, o kterém si všichni určitě na ně vzpomenete, tak tam bylo výsekový. Ani tak krásně opracovaný, co tam bylo, by vám na krámu řezník neprodal. Jo, to je jenom tak, takovou vsuvku. Tak, tohodle zadního výrobního zdůraznuju budu potřebovat podle normy necelé 3 kila, je to 2,93. To tady mám připravíno a vepřový výřez. Jo, mám tady prostě od každého něco, prostě výřez vepřovej, toho mám 5,85 kg. K tomu samozřejmě sůl, všichni už víte, že se dávají 2 gramy, takže to je naváženo podle toho. Tadyhle, co se týká koření, tak koření je tam moučkový cukr, ten je pro zimění chuti, pro pěkný vybarvení, pepř, samozřejmě na chuť a kardamon, to samý na chuť a na čich, prostě aby to ten párek byl fakt dobrý. Dále k tomu budeme potřebovat 2,5 litru mléka. Mléko je potřeba mít polotočný, ne aby tam bylo moc tuku. A na tohleto množství, co tady mám, budu dávat ještě 5 slepičích vajec. Takže tohleto tady mám připravený, ty suroviny, plnit budeme potom do skopových střívek a teď si půjdeme maso semlít, rozřezat a čeká na vás takové jedno překvapení. Tak, a tady je to překvapení, koukněte na to. Taky jsem se trošičku dovybavil. Ještě jsem ho tady neměl v provozu, ten kutr ani tu řezačku. Je to úplně taková premiéra, takže doufám, že všechno klapne, že všechno bude fungovat, protože, jak říkám, není to vyzkoušený. Jo? Já jsem si to pustil také takhle jenom prostě na volno, dobře, to jsem pustil, takže doufám, že to bude fungovat i v zápřahu. Pro ty, kteří už se na mě dívají další dobu, tak jenom chci říct, že tak, jak já to budu dělat tady, a zrovna tak se to nechá udělat podle tím, jak jsem tam třeba dělával párky, jenom tak prostě ručním mixérem v bedínce nebo v tom kutříku, v tom mixéru, jak bych to nazval, ten kutr malinkatej. Takže to je naprosto stejný postup, jo? Takže to jenom takhle berte, že to je prostě všechno úplně stejný, akorát tady je to dělaný, takže jsem si trošičku chtěl ulehčit práci a udělat si radost. Takže já to jdu spustit, doufám, že to dobře dopadne. Jinak vidíte, že toto mám tady mám pod širým nebem. Je to opravdu jenom teď provizorně, než protože má to tunu, že jo, tak potřebuji to dostat dovnitř a to ručně nikdo nevezme, takže to možná asi bude chvilinku trvat, než se dostane, ale už jsem byl trpělivý. Říkám, že zkouším to i takhle. Je dneska 1. máj, 1. květen, takže vidíte, jaký je počasí, ráno mrzlo, takže je fakt jakoby ještě relativně zima, takže jdeme na to. Držte palce.
Takže vidíte, že to funguje, což je bezva. Já to maso mám ještě trošičku podchlazený, jo, aby to bylo opravdu jakoby kvůli tomu počasí. Já si to teď tady semelu si hovězí zvlášť vepřový. A ještě si to dám teď si do mrazáku, aby to bylo hodně podchlazené, aby to bylo třeba na -2 stupně a pak teprve začneme kůtrovat, jo? Takže u tohohle už viděli jste všichni, já s tom mám velkou radost, že to prostě funguje, jdu pokračovat. Jdeme na samotné kůtrování. Tak, koukejte, maso mám přimrzlý. Vidíte, ještě tady je kousky ledu. Takže ho tam dáme, začneme teda hovězin, jo. Jasně, to je základ, hovězina. Opět je to premiéra, takže doufejme, že všechno bude fungovat. Tak a pouštíme to a je uvidíme. No, furt je vidět, jak je to ještě zmrzlý, to je dobře. Do toho hovězího hned začne přidávat věci, které do toho patří, to znamená sůl. Je skoření, která je tady navážená. Vajíčka. Je důležitý dávat pozor na to, aby se nám to nebouřálo to maso, jo? A budeme to kůtrovat s polovinou mléka, jo? S polovinou. Mlíko bylo taky v mrazáku. Tak hovězině přidáváme to vepřový. Přidáme už jenom vlastně zbytek toho mlíka, jo? Důležitý je hlídat si teplotu, že jo? Aby se nám to nevohřálo. Právě proto si tam to mlíko, nebo i přidáváte někdy vodu, nebo samozřejmě led, ten nejideálnější, že to tam dává jakoby postupně, aby se to furt ochlazovalo to maso, jo? A vidíte, jak to krásně vypadá. Dílo už máme připravené v plničce, skopový střívka a jdeme plnit. Tak a už nám to krásně leze. To je radost takhle. Tak. Navážeme na koncích. Nám to povede, že jo? Tak. A klasika, budeme oddělovat jednotlivý pánečky, jo? Jak si je uděláme dlouhý, tak to je na nás. Můžete si dělat menší, delší, jak chcete.
Vlastně jenom zatočíme, jo? A to sami, aby se měli stejně dlouhý všude, tak si to můžeme takhle podle toho jakoby změřit, jo? Tak vidíme, že tady zaškrtím, párkrát otočím, záleží na tom, jak máte jakoby to jídlo hodně, hodně naražený, jo? Víte, tady mi to vyšlo skoro, skoro úplně přesně, jo? Ten poslední je takový měkčí, tak ho víc utáhnu. Jo, ono se to jakoby to střívko posune a tak. A těmhle tím způsobem vlastně narazíme všechno to dílo, co máme. Jo. Teď už se ty moje videa viděli, takže nemá cenu toho nějak moc natáčet. Tak. Párečky máme všechny hotový. On také navěšený na kulkách. Udílina už je vyschlá, tam už topím. A udít budu tadyhle bukovým dřevem. Takže na spůtu do udírny a budu to obarvovat. To znamená, že jakmile budou párky barevný, budou krásně červený, tak tím pádem mám hotovo a bude se dovařovat. Mezitím ještě tam na spůtu tady, pojď blížení, aby mi bylo dobře slyšet, ještě na spůtu do udírny, tak bych ještě chtěl prostřednictvím takhle tohohle YouTube poděkovat pár lidem, kteří mi pomohli s tím kutrem. A to konkrétně nechci teda jakoby úplně takhle veřejně jakoby říkat jména, ale když řeknu, že chci poděkovat jednomu rybářovi a jednomu vedoucímu, hlavnímu vedoucímu, tak snad doufám, že ti dotyční budou vědět, o koho se jedná, jo? Takže rybář, to je jasný. A takový ten šéf, hodně velký šéf tady, jo? Šéf samozřejmě obrazně, je to jeho práce. Ale když jsem potřeboval, tak se na mě nevykašlal. Pomohl mi, takže toho si moc vážím. A samozřejmě mě nemine tady odměna v podobě párečků, aby taky vůbec věděli, k čemu tu mašinu, ten kutr stěhovali, protože ani jeden z nich úplně si myslím, úplně přesně neví, jak to funguje. Jo? Asi možná tušej, nebo mají nějakou představu, ale určitě ne tu 100%. Tak, vrátíme se k párkům, takže já vám chlapi obou dvou moc děkuju. Budu udit kouřem, teplotu budu hlídat tak, aby mi prostě nešla nějak, já nevím, moc nad těch 50, když tam bude 60, je to takový maximum, protože je budeme stejně dovařovat, jo. Takže teď se osuší párky a budeme pěkně zauzovat a jakmile budou červený, tak budou dovařit. Odhadoval bych to tak, já nevím, na hodinku a půl, uvidíme, jak to půjde, jo. Tak. Takže měl jsem to tady necelý 2 hodinky. Ve stínu to vypadá takhle, na sluníčku takhle, tak si vyberte. V každém případě to jdu dávat do vody, jo, jako na dovařování. Takže si to bafnu, odnesu k butaru a budeme dovařovat. Párky mám v butaru a budu je dovařovat při teplotě 72 nebo 73, 4, 5, 72, 75, jak to prostě vyleze. A bude tak dovařovat tak zhruba tak nějakých maximálně 15 minut. No, to bude stačit, protože oni jsou tenký, takže tak, no, aby to prostě nebylo syrový a nebyly dobrý. Tak, mezi ně si připravím ještě studenou vodu, aby se hned mohli ochladit. Aby se dílo povedlo. Zase na sluníčku takhle, ve stínu takhle. Tak, párky jdeme vyndavat. Nevím jak. Op. Tak. 70 stupňů ještě někomu neublížilo, takže není problém, tak je na to hrábnout.
a za chvilku to bude všechno pryč. Takže je tady ochutnávka. Eliška bafla párek a utíkala za kamarádkama, takže to zbylo na mě. Koukněte na tu úrodičku. Koukněte na to. Já si myslím, že to za to stálo, ta práce. Takže já chutnám, i když už jsem už jet. Takže jenom, ale slyšeli jste to? Je to prasklo? Už mi to nejde. To je co? Jo? I tohle to prostě musí na tom párku prostě bejt. Nemá to prostě chybu. Samozřejmě už jsem ten párek měl před chvíličkou, že jo? Takže to ne, že bych teď měl první, to jsem nevydržel, to říkám rovný. Nicméně, pokud byste si chtěli ty párky vyrobit, buď můžete podle toho, jak jsem vám to ukazoval, snad tam bylo všechno, myslím si, že jo, i z ostatních videí to můžete jakoby si doplnit ty věci, na které bych třeba eventuálně zapomněl, ale myslím si, že tam je všechno. Nebo ještě lepší rada, zajděte na internetové stránky www.ossis.cz. Vyberte si tam knihu, nejlépe tu, kterou jsem prezentoval na začátku, protože tam tyhle ty párky jsou. Zadejte proslevu velkými písmeny Ducháček a věřím tomu, že si kromě těch párků vyrobíte i něco jiného. Takže pro dnešek všechno. Já než se rozloučím, tak vám všem popřeju dobrou chuť. Těm, co jsem děkoval, děkuju ještě na závěr jednou a budu se těšit u dalšího videa.